on celý v bílém tam stál, odtloustlý výtečný král. Možná, že měl svatozář. Emoce potřebuju! Oča! Do Československu má talent. Jestli se vám to nebude líbit, tak to dneska zapálím a budeme vymýšlet něco nového. Takže, přátelé, poprosíme ruce takhle zhruba od sebe. Já to odpočítám. 3, 2, ještě taková drobnost, pardon. Když už jsme u toho... Zrovna začíná foukat trošku. Když už jsme u toho Romana Šebrleho třeba prodáme, aby je to ještě víc vtahlo do... Představte si Romana Šebrleho, který je potřen tím olejíčkem v té vypasované kombinéze. Dívejte se, na mě, my máme v podstatě stejnou figuru, takže ta iluze je v podstatě dokonalá. Je teda pravda, že Roman Šebrle je o 7 cm menší, to je jedno. Pojďme na to, připravíme si ruce, 3, 2, 1 a jdeme na to. Prosím vás, tohle je smažení kapru. A dáme to ještě jedno. Normálně v klidu, jakoby opravdu. Synchronně, jo? Tam jak jedno prostě tekutí jde mimo rytmus, okamžitě moment, mě to rozhazuje. Moment, jako rozjezd to nebylo špatný, já jsem spokojený. Takže dámy a pánové, víte co, ať jsme trošku světoví, já to dám to odpočítávání v němčině třeba. Fia. Drei. Zwei. Eins. Alles klar. Přátelé, je to tam. Máme s tímhletím blíz do talentu? Tohle je pro mě opravdová talentmánie. Teď vás poprosím ještě jednou o vaše dlaně, protože vám musím představit tohohle borce. Ano, málo se to ví. Už od 5 let tíhne k atrakcím. Je to majitel tamhle toho napukovacího hradu, pan Miloš Pokorný. Hele, hele, to je ale hezký den. Ten vážně už jede. Saša. Saša jede, Saša, Saša jede. Přátelé, děkujeme. Už slyším za kopce motory. Za chvilku to vypukne a my tamhle taky vypukneme. Takže děkujeme, mějte se hezky a zase někdy na Říbský poutě. Děkujeme za pozvání. Mějte se hezky, ahoj. Dneska už je vybaven i vyvíječem kouře, takže vidíte, že krásně kreslí. Pokud se vám zdá, že to předvádí trošičku mimo, tak vemte to, že letecký předpis nedovoluje nad takovýmto shromážděním a díky za to, že je vás tady tolik hodně, aby to předváděl přímo nad vašimi hlavami. A
ale čitelné, je to krásný. Že tohle lítá nějaký Marek Hynek, 40 let svobodný, který před chvílí hlásili na novém letadle, který si přivez z Německa. Ještě ho nemá úplně v ruce, ale vůbec to na to nevypadá. A teď to bere na zádech. Marek se s vámi rozloučí letem na zádech.